Jo, what's up, daddy's home. To bylo příšerný uvítání. Já se teda dám ještě jedno, jo? Jo, what's up, vítám vás všechny, hej, co děláte u mě doma? dobře, ne, nic, já si půjdu vypláchnout oči, jo, kyselinou, protože tohle je hrozný, jo? Já to zkusím ještě jednou. Tak jo, dámy a pánové, vítám vás všechny u dalšího videa. Jediná série na internetu, která tady bude ještě po tom, co naše civilizace dávno zanikne. Intro! Tak jo, nostalgie zase hituje, cítíte to všichni, že úplně. A vy úplně, kámo, my vůbec nevíme, co to bylo za intro. A já, to tady jako nikdo není OG, he? Jezevčík. Jak jste si asi všimli, tak nejsem v lese, jo? Nejsem v lese. Ten les, ve kterém jsem točil, tak je pryč. A teď tam reálně jako není jako nic skoro, jo, takže pro mě osobně je to taková dost citlivá záležitost, protože pamatuju si, jak jsem v tom lese vyrůstal, pamatuju si, jak jsem tam ulovil svoji první srnu a udělal jsem jako rodině hostinu. A můžeme jen doufat, že tam jako časem vyroste nějaký další lesík a potom třeba, jak mi bude 80 a budu točit Ask 6400, tak třeba tam ten les bude znova. Takže musíme doufat. Ne, dobrý, fokus, jo, fokus. ADHD brain kikuje úplně, že... Jdeme na otázky. Co bys dělal, kdyby si spadnul do Jupitera? Dneska já nevím, asi bych byl trošičku pod tlakem. Kam prvně půjdeš, až se vše rozvolní? Asi do bordel. Jak zvládáš overthinking? Co myslíš? Co děláš, když natáčíš videa? Vy si reálně myslíte, že já existuju mimo tady tenhle ten prostor, na který se díváte? Vy si reálně myslíte, že já žiju mimo videa? Ne, já jsem tu uvězněný pořád na internetu, abych vás zabavoval. Nechtěl bys udělat nějaký rituál na památku lesa? To je actually fakt super nápad. Hned jak se otevřou okresy, tak to tam jako pulapnu, jo, na tu mítinku, protože to už není les. A můžem, já nevím, zkusit třeba dát oběť nějakým bohům. Třeba ty stromy začnou růst rychle, jako co já vím. Můžem obětovat třeba, nevím, novorozeně. Klaro, potřebuju novorozeně. Kolik ještě vyměníme ministru zdravotnictví? Takhle, jo, já si myslím, čistě z mého pohledu, že je budeme vyměňovat tak dlouho, dokud tam nebudu já. Nějaké nové typy, co dělat v karanténě? Čekat, až to bude všechno pryč. Jak moc se chtěl zabít, když jsi slyšel o Lighthouse? Proč bych to dělal? Když Lighthouse bude ten největší klenot, co naše televize jako kdy spatřila. Seriózně, Lighthouse může být pro naši civilizaci dost zlomovej bod. Protože podívejte se třeba na starý Řecko, starý Řím nebo Egypt. Všechny tyhle ty civilizace zanikly. A ani jedna z těch civilizací neměla Lighthouse. Vidíte tam ten pattern? Píšeš teď nějaký nový track? Moc dobrá otázka, teď mám rozepsaný jako jeden hodně zajímavý track. Myslím si, že může být i celkem populární. A začíná něco jako Is this a real life? Is this just fantasy? A budem tam třeba na sebe křičet s kámošema, že Galileo! A on bude odpovídat hlubokým hlasem, že Galileo! A já zase Galileo! Ale říkám, jako nevím, jestli to bude dobrý. Jaké plemeno psa by si chtěl pořídit? Hele, nad tím jsem taky dlouho přemýšlel, ale asi tohle. Jo, protože reálně to je ten nejzvláštnější pes, jakýho jsem kdy viděl a proto ho musím mít. Omezil covid nějak tvoje příjmy? Ze začátku jo. Jo, to ze začátku jako moje příjmy dostaly jako velký hit, ale pak jsem si založil OnlyFans. Jako speciál za 60 předplatitelů si jdu strčit tohle do říct. Kam se chystáš odcestovat, až skončí tohle peklo? Máme v plánu třeba Tenerife, máme v plánu třeba Amsterdam, máme v plánu třeba chatu tvojí babičky. Jakou knihu bys doporučil každému? Moc dobrá otázka a doporučil bych asi tuhle knížku Rok v lese, která mapuje rok mýho života v lese, právě jak jsem se naučil stavět bunkry, pasti, jo, a jak jsem prostě stáčel vodu z deště a tak. Ne, dobře, OK, jo, tenhle ten joke jsem nedokázal držet dlouho, ta knížka se mnou nemá nic společného, jo, já to radši jako řeknu teď, protože já mám pocit, že se může objevit někdo, kdo si to objedná, jo, takže ne, já s tou knížkou nemám nic společného, jo, joke to byl jenom. Ale pokud mám odpovědět seriózně, tak bych asi řekl 1984 od Orwella, jo, je to takový jako kliše, už je to taková ta mainstream knížka, co vám řekne jako každé, co ji přečte, ale ona je jako fakt dobrá. Primula Vojtěch Blatný. Fuck, Mary Kill. Ježišmarja, kdo napsal tuhle otázku? Já vůbec nevím, jestli na to jako můžu odpovědět, protože jako já mám pocit, že řeknu třeba fuck tohohle a reálně dostanu jako tady z toho okna sniperem do držky, jo? Je to vtip, prosím, nezažalujte mě, jo? Nebo cokoliv. Je to joke, je to hra na internetu, prosím.
Prosím. Ale okej, okay, nevěřím, že to dělám, ale jdeme na to. Tak třeba začneme u Vojtěcha. Tam bych dal asi Mary, protože to je prostě jako sympaťák, jo. Dokázal bych si představit, jak to spolu jako sedíme a chillujeme a hrajeme Crash Bandicoota na PS5. Fakt asi, nevím, Primulu, protože on vypadá, že je takový jako rázný, jo, a že prostě ví, co chce a že by to jako mohlo být dobrý. Ježiš, co to dělal? A Vatný asi to poslední, no, já to ani nebudu říkat, protože říkám jako snipeři. Jak se vypořádáváš s hejtery? Easy, easy, jo, nejdřív zjistím, kdo to vlastně je, pak si o něm zjistím nějaký informace, jako třeba kdy a kde se narodil, a pak už jenom použiju svoje speciální schopnosti, odcestuju do minulosti do dne, kdy se ten hejter narodil a postarám se o to. Nechceš spíš natočit nějaký ASMR kvekvekvekvekve? OK lidi, teďka jenom díky této otázce budu všechny další otázky odpovídat takhle, takže se pěkně jako vyčilujte a jdeme na to. Vyjde na tvém channelu ještě nějaký track? Tak jako asi určitě, že jo? Chtěl bych, jako jak jsem říkal, chtěl bych udělat to EP. Ne, ne, promiňte, to nejde, jo, je to, ne, promiňte. Kolik si myslíš, že dosáhneš nejvíc odběratelů? Já nevím, třeba 4. Máš nějaké plány do budoucna? Full crypto. Jak chápeš vesmír? Nebo jak si to všechno kolem nás představuješ? Žijeme v simulaci všichni. Už jen tím, že my jako lidi, který považuji jako za civilizaci, jako pořád ještě na vývoji hodně, jo, ještě nás čeká hromada věcí, které objevíme. Ale už tak jsme na to dost civilizovaní, abychom vyvinuli něco jako je internet. Jo? A internet je vlastně vesmír. A vy úplně. A já teďka si tu zapálím ten blunt, ne? Tak ho udělal. Poslouchejte, ne? My jsme to nedávno jako řešili s kámošema a došli jsme k závěru, že internet je vlastně jako nová dimenze, jo? Máte prostě čas, jo, prostor, tak máte jako internet. A teď si představte, že někde, třeba v páté dimenzi, v šestý, může existovat civilizace, která je prostě natolik woke, že nevytvoří jenom internet, kde lidi sedějí, jo, a takhle klikají, ale že se do toho jako full ponoříte. Čímž vytvoří vlastně vesmír, úplně nasimulovaný perfektně. Takže potom se to už jenom tak jako loopuje a ten vesmír vytvoří další. Takže jo, asi si to myslím. Každopádně mě strašně baví nad těma věcma jako přemýšlet, i když vlastně jako nic nevymyslíte, ale jenom tak sedět a dělat ty entity třeba z té páté dimenze, co vytvořili jako tady tenhle ten náš prostor, který my vnímáme, tak můžou být pro někoho bůh. Víte co, jakoby pro někoho to můžou být bohové, pro někoho to můžou být mimozemšťani. Jo. A ještě další myšlenka, která mě tak jako hrozně baví, je to, že vlastně ve vesmíru na ničem nezáleží. Protože vemte si, jaké problémy řeší lidi. Tady jako řešíme problémy jako třeba, jo, samozřejmě i ty velký globální, ale potom jako tady řešíme třeba, kdo se s kým vyspal, že tenhle ten týpek prostě přibral. A mezi tím, co my tady máme jako takový vnitřní jako hroty, úplně jako blbý, tak kámo, někde tam nad náma černá díra poliká sluneční soustavu. Chápete to? My jsme úplně jako, že nic v porovnání s tím vesmírem a přesně proto je to hrozně cool, protože na ničem v našem životě nezáleží. Z hlediska času jsme všichni v p***i, protože za 600 let, jo, po nás nezůstane nic, kámo, to nebude ani stopa, že jsme existovali, kámo, za 5000 let, což je z hlediska vesmíru tohle, tak my tu nebudem. A kámo, cokoliv, co jsme udělali, nebude existovat. A to je vlastně ve skutečnosti strašně osvobozující, protože si uvědomíte, že ty vole, já si můžu dělat, co chci úplně. Samozřejmě v rámci nějakého jako morálního kodexu asi tady, na kterým jsme se všichni jako lidi shodli, ale jo, na tuhle otázku jsem se rozkecal víc, než jsem měl, to si asi nechám někdy do příštího videa. Jak si svojí přítelkyni vysvětlil, že si prodal varlata, aby si mohl koupit PS? Ježiš, ticho, ona na to ještě nepřišla. A právě nahoře hraje na PS5 Horizon, takže prosím. Díky. Nejoblíbenější rapper? To je asi jako úplně jasný. Čeho chceš dosáhnout, aby si byl šťastný? Chtěl bych Lego Dead Star. Jak budu mít Lego Dead Star, tak si řeknu I did it. I f***ing did it. Ale ne, samozřejmě musíme si uvědomit, že štěstí nespočívá v úspěchu, nespočívá v penězích. Štěstí je tady, jo? Štěstí je ve vaší hlavě. Vy si můžete reálně vytvořit štěstí, dá se říct, čehokoliv, pokud jsou nějakým způsobem naplněné vaše potřeby. Reálně je to všechno jenom o mindsetu, jo? A pokud byste chtěli vědět víc, tak kupte si moji motivační knížku, kde vám prozradím všechno. Klíč k životu tam dostanete, reálně, že přečtete si tu knížku a normálně, že takhle se vám wouknou čakry a budete ohýbat prosto... Ne, dobře, jo, no, konec. A OK, dámy a pánové, tohle to bude asi
všechno pro tenhle ten ask. Já jsem popikoval takový jako nejzajímavější otázky, co mi tak jako přišly. Do komentářů můžete psát nějaký otázky další vy, jo, do dalšího asku. Pokud tady hodíte třeba, já nevím, víte co, hej, já se tak jako stejně o tom mluvím, a třeba 10 000 lajků, tak bych jako natočil třeba zase nějaký další díl nebo tak a mohli bychom si to zase jako popovídat, víte co. Ale jako víte co, nechci vás hecovat, ale jako těch 10 000 lajků. Ale okej, teďka naposledy, doufám, že se vám tohleto video líbilo, doufám, že jste se užili alespoň z poloviny tak moc, jak já jsem si ho užíval natáčet. A tak můžete hodit ten like, že jo? Ne, dobrý, loučím se s vámi, mějte krásný zbytek dne. A já nevím, nežerte uran. Outro!